Vážení a milí přátelé Olomouckého divadla, vítám vás u poslechu prvního dílu o hlasu, nebo chcete-li olomouckých hlasů. Žijeme teď v podivné době a vypadá to, že ještě nějaký čas bohužel žít budeme. Divadelní hlediště jsou prázdná, tak jako to naše, a mnozí z nás možná o to víc vzpomínají na ty krásné zážitky, které nám divadlo přinášelo. A tak nás napadlo, že vám zprostředkujeme setkání s lidmi, kteří naší olomouckou scénou prošli, ať už v pozici členů uměleckých souborů nebo jako hosté. Jelikož mám několikaletou zkušenost z rozhlasu, nabídl mi náš pan ředitel David Gerneš, abych vás tímto pořadem provázela, a já to s radostí přijala. Mým prvním hostem bude žena, která nejenže v Moravském divadle hrála a teď u nás pohostinsky i režíruje, ale jejíž rodiče v Olomouckém divadle prožili krásných 7 let. Divadelní, televizní a filmová herečka, ale také zpěvačka a režisérka Jana Paulová. Jano, vítej, ahoj. Ahoj. Naše povídání začneme v roce 1947, kdy ani jedna z nás ještě nebyla na světě, ale kdy začala ta 7letá olomoucká éra tvých rodičů. Kdo tehdy, tedy v tom roce 1947, byl František Paul a Eva Šenková? Tak František Paul byl tenkrát velmi známý, takzvaný, jak dnes se to říká, oblíbený herec. Neboť byl komikem převážně, takže byl přesně takovým tím oblíbeným hercem. Točil spoustu filmů, byl režisérem, divadelním hercem, kabaretiérem dokonce, protože během války dělal nějaký takový jako halo kabaret, takový protinacistický, a tak prostě tak byl takový hodně všestranný. Byl to pán, kterému tenkrát bylo 49 let, a Eva Šenková byla jeho manželka, které v té době byla, to nevím, jestli spočítám tak rychle, prostě se narodila v roce 23, takže byla výrazně mladší, byla o 25 let mladší, aspoň posluchač si bude moct teďko trošičku malinko matematiky, kterou já nedám, protože jsem herečka, že jo. A oni se tady vlastně přišli z Ostravy spolu a tady zahájili jaksi společný život. I maminka porodila jejich společné první dítě, mého bratra, a začali tady společnou divadelní kariéru v tomhle kraji, v tomhle městě úžasném. Tatínek byl šéfem operety, jestli se nepletu, a dočetla jsem se, že tu poprvé uvedl Divotvorný hrnec Voskovce a Wericha a sám, že si zahrál roli vodníka Čochtana. Ano. Jakou výraznou roli tady stvárnila maminka? Teda, ona hrála Káču s ním právě. Ona s ním hrála Oni Káču. Si to spolu zahráli tak, no, jako tak. Právě jako v začátcích jejich lásky. To je krása. Ano, ano, takže si to tady takovouhle krásnou, takhle krásný dvě role si tady zahráli. Jak na tu olomouckou éru vzpomínali, s jakými třeba hereckými nebo pěveckými hvězdami se tady tehdy setkali? Slovo Olomouc u nás bylo synonymem takového jako štěstí, lásky, krásných vzpomínek. A musím říct, že se u nás skloňovalo v podstatě minimálně jednou týdně po celý můj život s mými rodiči se to slovo řeklo. Takže já k tomu městu prostě mám, i kdybych nechtěla, tak k němu mám velice hluboký vztah. Setkali se tady se spoustou skvělých herců, protože tady tenkrát začínala Slávka Budínová, Ilja Racek, Josef Beck. Josef Beck, který byl jejich velkým kamarádem a s kterým já jsem se potom jako malá holčička velmi dobře znala, protože to byl opravdu rodinný přítel. Dokonce mě poprvé opil. Ne, když jsem byla malá holčička, ale když mě bylo tak asi 16, tak do mě lil nějaký víno a já byla z toho tak okouzlená, že ten slavný Pepík Beck mě tam si se mnou ťuká pořád a netušila jsem, co to se mnou udělá. Bylo mi pak strašlivě špatně. No a taky hlavně si teda jako tady potom v tom roce 54 si mě tady udělali, protože v 55. jsem se narodila, ale už jsem právě během toho těhotenství už jsem se narodila v Praze. Už jsem tady vlastně jaksi
byla nějakou dobu, možná, že dokonce už i na jevišti jsem tady byla tenkrát, že maminka tady ještě dohrávala nějaký role v nějakém raném těhotenství, ale už jsem se pak narodila v Praze. Zní to skoro neuvěřitelně, ale v našem divadle je pamětník, který se s tvým tatínkem na jevišti potkal, sice jenom jednou a zřejmě až v pozdější době, kdy tady tatínek hostoval, je jím solista opery a operety Ondřej Doležal. Už jste se viděli, už jste se potkali? Bohužel ne, ale paní Vrátná mi říkala, že tady je a že právě by se mnou rád mluvil a já bych taky moc ráda s ním mluvila, protože bych se dozvěděla spoustu věcí, které třeba ani nevím. Tak k tomu určitě ještě dojde. Ty ses tedy narodila už v Praze a pokud vím, tedy nejsi jedináček? Já jsem ze čtyř dětí, já jsem nejmladší ze čtyř dětí. Takže brácha a? A dvě sestry, které byly maminčiny děti. Tatínek měl zase před tím manželstvím taky další dvě děti. Tyhle ty moje sestry, ty maminčiny adoptoval, takže my jsme vůbec dlouho nevěděli, že to nejsou úplně naše ty nejvlastnější sestry. Dozvěděli jsme se to opravdu až v pozdní dospělosti. Tenkrát v té době se prostě tyhle věci tutlaly. On je osvojil, byli to Pauloví, on byl jejich táta, choval se k ním stejně krásně jako k nám, takže... A myslím, že maminku si nabrkl, bych tak řekla, že byla vlastně možná dokonce i v nějakém vysokém měsíci těhotenství s mou starší sestrou. Ve kterých pražských divadlech potom tvoji rodiče působili? No, naši vlastně odešli, tenkrát tady byl nějaký problém, protože tatínek byl katolík, chodil tady do kostela a někdo ho udal. A byl tady, protože to byl takový ten, že jo, ten 48. takový nástup toho komunismu. Byl tady potom vlastně ty 50. začátek těch 50. let, takže to byl velký průšvih. Nějak tady byl tady pan ředitel Lébl, o kterém mluvili strašně krásně, který tak jako to se snažil ututlat a naši dostali výpověď z divadla, protože to někdo opravdu už to jako tady byl velký sto nějaký malér. Takže jakože by museli odejít, neměli kam, ty čtyři děti, že? Takže to byla jako myslím docela těžká situace, maminka mě v břiše a ten pan ředitel Lébl, a já teď nespojuju už to křestní jméno, tak dostal angažmá v Karlínském divadle jako šéf Karlínské operety, Karlínského divadla. A vzal si prostě naše sebou. Takže ty tak jako tady odsaď odešli a v té Praze úplně bez těchto problémů. Tam už se ty problémy nebyl internet, nebyly. Jo, ještě to nebylo tak rychlý, tyhle a bylo tamtamy. To velké město. Bylo to velké město, takže vlastně díky tomu je zachránil a díky tomu měli práci. A v tom Karlínském divadle oni vlastně byli celý život. Táta hostovala sice po celé České republice, na celém Slovensku, režíroval operety a pohostinsky po všech možných čertech, ale jako byli členové Karlínského divadla, posléze i Fidlovačky, že jo, protože ty divadla byly spojeny. Byla jsi takovéto divadelní dítě, které tráví v hledišti spoustu času nebo v divadelní šatně, anebo tě rodiče drželi dál od divadla? No, oni by mě rádi drželi dál od divadla, to by jako, kdyby to tak mohli udělat, ale oni to tak dělat nemohli, tenkrát neměli peníze na to, nějaký chůvy nebo tak, takže jsem trávila takový ty soboty, neděle, když měli třeba dvojáky představení, tak jsem trávila v tom Karlínském divadle a myslím, že teda to byly prostě šťastný chvilky mého dětství, protože jsem koukala na ty nádherný klasický operety, které ještě tenkrát opravdu byly jako velmi výpravný a na všechno se šily kostýmy krásný a fakt byly jako úžasně udělaný. Zpívali tam báječní zpěváci i herci, balet, byly obrovský sbory ještě tenkrát, že všechno to bylo taky to kompletní obsazení těch operet, takže já je znám samozřejmě všechny na spaměť a na tom jsem vyrostla. Tuším, že jako jediná ze sourozenců si šla ve šlepy svých rodičů. Bylo to samo sebou, anebo jsi musela divadlo prosadit? Já jsem si ho prosadila. Naši, tím, že u ostatních dětí se jim podařilo je toho jak si uchránit nebo jim to zvošklivit, tak já jsem prostě to v sobě měla jak v koze a věděla jsem, že to strašně chci dělat. A naši, když mě bylo nějakých takových 12, 13 let, tak říkali, dobře, ale musíme zjistit, jestli vůbec máš talent. A my nejsme objektivní, tak půjdeš, tady máme pana režisera Weise, který učí, myslím, na AMU tenkrát učil, a on si na tebe udělá čas a prostě s ním nějaký etýdy a nějakou básničku a prostě chvilku tě to vyzkouší tě. No. Tak jsem někam přišla, tam byl takový pan režisér, tam seděl, to přísně se mi koukal a teď mi třeba řekl, tak
tadyhle si prostě máš balonek a dělej, že to je koťátko a hraj si s tím jako s kotětem třeba. Tak já jsem tam blbla, lítala jsem s kotětem. A teď si představ, že maminka přišla domů a řekla ti nějakou blbou zprávu. Tak já jsem takovýhle etýde různě to tam hrála mu. No a pak jsem se dozvěděla, že prostě rodičům řekl, no ne, ta nemůže nic jiného dělat. Prostě. Takže doporučili paní Stránskou, která měla tenkrát velmi známý a výborný dramaťák, kam chodil Honza Hartl a Táňa Medvecká a spousta bezvadných lidí, Jarda Hanzlík tam chodil. A ona mě tenkrát tam vzala, vlastně mě připravila na konzervatoř. V první polovině 70. let si potom přešla na DAMU. Kdo tam patřil k tvým spolužákům nebo pedagogům? Já jsem chodila do ročníku s Ivanem Luťanským, se Zdendou Žákem, se Simonou Stašovou, s Maruškou Logoidovou, Lídou Vláškovou. A tuším, že máš tady jednoho spolužáka. No a Vaškem Báníkem, že jo, který je tady letitej. Já mám pocit, že dokonce po té škole jsem odešel a je tady celý. Ne, ještě byl v Opavě. On byl v Opavě nejdřív. Ale ano. Brzy potom přešel sem. Ano, ano. Ještě na škole si potkala svoji životní lásku, hudebního skladatele, dirigenta a jazzového pianistu Milana Svobodu. Za jakých okolností k tomu setkání došlo, pamatuješ se? No asi jo, že? Abych si nepamatovala. No, on s námi dělal představení Rytíř hořící paličky, ke kterému dělal hudbu. A já prostě si pamatuju přesně den, kdy tam přišel na tu zkoušku, takový dlouhý vlasy, ještě tenkrát měl vlasy. Takovej byl, prostě teď si sedl k tomu pianu a to víš, můj táta hrál, byl skvělý klavírista, takže já jsem taková trošku muzikantská liduška, to prostě je ve mně. Teď si sedl k tomu pianu, teď začal prostě na to piano, on je báječný klavírista, že je jazzovej. A teď prostě všechny holky úplně, tak jsem si říkala, no to je marnost, tak jedna spolužačka tak mi do něj trošku tam tak do něj šla, jsem říkala, no to je marný, ta má takový tvrdý nástup, já jsem byla taková v té době velmi plachá v těchto věcech. Pamatuju, jak jsem seděla s tím Luťanským a říkala jsem mu, no hele, ten se mi tak líbí, takový kámoš byl ten Ivánek a on říkal, teď by se ho trápila, to je takový hodnej kluk a to je to ne, prosím tě. A tak jsme se takhle povídali, no a pak bylo nějaký představení, nějaká premiéra v disku a já jsem nějak tam přišla, neměla jsem lístky, teď tam nebylo kam si sednout, tam plno a vedle toho Svobody bylo volné místo. Zázrak. Protože tam právě měl jít s tou mojí spolužačkou, akorát, že ona prostě nepřišla, ona nějakého důvodu jí do toho něco přišlo, no a bylo tam vedle něj volné místo. No a už na něm sedím prostě do teď. A ona furt ještě nepřišla, hele, těch 45 let. Jak na to reagovali tvoji rodiče? Byli rádi, že jsi vybrala partnera z umělecké branže? Ne, to opravdu nebyli rádi. Bylo to dokonce tak jako to naše setkání, my jsme moc ani neměli čas spolu moc dlouho chodit, protože moje maminka vlastně hned po tomhle tom, je fakt, že na to setkání bylo, to bylo jasný, jako my jsme prostě v tom divadle tam za 2 hodiny jsme se do sebe zamilovali a půl hodiny mě doprovázel nebo hodinu mě doprovázel domů a tam vznikl náš vztah, který takhle funguje už ten zbytek toho života, jo. To bylo prostě jasný úplně. A my jsme si tak jako před tím vchodem k nám do domu, to opravdu bylo první setkání naše, jsme takový udělali tak ahoj a dali jsme si takovou úplně jako takovou nesmělou pusinku, jenom takový a hned jsme jako si se rozešli. Jenomže v tu chvíli zrovna jela okolo v autě moje maminka a viděla jenom to, že se tam před barákem pusinkuju s nějakým dlouhovlasým frajerem prostě, což úplně pro ní bylo něco hroznýho. Jo. No a já jsem přišla domů, nic netuše, že ona tohle viděla, no a maminka vytře, jak vlastně ona hrála většinou ve veselých kusech, tak uměla být v životě velmi dramatickou umělkyní. Takže to zdramatizovala, udělala prostě šílenou scénu a prostě mě servala hroznej, byl průsen, nazvala mě nějakýma i takovýma úplně hroznýma jménama. Jo? A já jsem, druhý den jsme byli domluvený, si pamatuju, že byl Davis Cup na Štvanici a my byli domluvený, že se tam na něj podívat. Hrál tam Kodeš ještě a tahle ta partička, takže pojďme prostě se Svobodou na tenis. A tak já jsem se začala odpoledne jakoby sbírat, máma se mnou nemluvila, že tam mě trestala mlčením. A já jsem se tak jako zboblíkala, že teda, kam jdeš? A já jsem říkala, já jdu na tenis. A s kým jdeš? A tak já jsem říkala, no prostě jdu s kamarádem. Jakým kamarádem? No s tím takový Svoboda, takový muzikant. Ten, co jsem si vydala, s tím dlouhý vlasama? No to nepůjdeš teda.
A já poprvé v životě, mý mamince, která prostě byla generál, nad generálem, nikdy v životě se jí nikdo, včetně tatínka, neodvážil odporovat. Jsem se pochlapila a řekla jsem, no půjdu. A ona úplně, no tak ty půjdeš. No tak v tom případě už se nevracej. No a já jsem si zbalila anglický slovník, dvoje kalhotky a vrátila jsem se za 4 měsíce. Wow. A to proto, že byly Vánoce, nebo za 3 měsíce, že byly Vánoce, a chtěla jsem jako popřát našim hezký Vánoce. Takže vlastně jsem takhle okamžitě jsem mu byla na krku. Ano. Ono to vzalo potom i rychlý spát, pokud vím, protože po škole si svoji kariéru zahájila rolí maminky vaší první dcery Adély. Nebylo ti to líto, že nemůžeš hned hrát? Já nebyla. Já jsem nějak, já totiž nějak prostě, jak jsem možná v té profesi žila od malinka, jo, tak jsem jako se dostala i k věcem, ke kterým možná by se k ním člověk ani nedostal nikdy, třeba v jiném typu divadla, protože opereta je docela drsná, jako tam je to fakt, a bylo to hlavně, tak možná, myslím, že už to teď ani není, jo, a jak sledují ty mladí lidi, že už takhle se k sobě nechovají, ale tenkrát v tom Karlině to bylo fakt drsný, protože oni jako takový, to bylo ahoj, ahoj, drahuš, ahoj, miláčku. Ježíš, ta kráva viděla si, to něco to má na sobě. Jak se zavřely dveře? Konkurence. A to bylo něco, co úplně přirozeně jako dítě jsem si říkala, to já nechci vůbec v tomhle jako žít, v tom to nechci zažívat. A přiznám si, že ještě vlastně, protože já jsem chodila na tu Damu pak a konzervatoř a na tu Damu jsem chodila v těch 70. letech, nějakých těch 70. až 76 rok nebo tak něco, že jo, tak vlastně tam taky byla takový ta jako řevnivost. A teď ještě to bylo takový, že jako samozřejmě některá spolužačka měla tatínka vysoce postaveného komunistu, nebo jedna dokonce měla šéfa STB pražského. Takže třeba já jsem zrovna s ní alternovala svý absolventský představení a měla jsem tam, jak se zvali ty ředitelé, že jo, divadel, aby se přišli na nás podívat do disku. Tak jsem měla to představení hrát a najednou za mnou přišla, řekla, ne, dneska nehraješ, hraje prostě Blanka. A já jsem říkala, ježišmarja, a teď ale oni mi přijedou teďko, no to je jedno, ale prostě jí někdo přijde a pan nebudu pedagoga, budem pánbu nebe jmenovat, on to takhle rozhodl, protože se jí prostě všichni báli, že jo, a báli se to tatínka. Čiže takovýhle nespravedlivosti, takže vlastně já jsem ten vztah s tím Milanem brala jako takový vysvobození z toho koloběhu toho divadla a i z toho z té školy a z těch vztahů. A vlastně jsem to bylo takový poprvé, kdy jsem tu profesi úplně přestala mít ráda. Takže to mateřství bylo pro mě něco, i ten vztah s ním byl najednou něco takového čistého, průzračného a vůbec se mi z toho nechtělo vystoupit. Přesto si potom dostala nabídku od Josefa Dvořáka, a to do Semaforu. Jaké to bylo octnout se na této legendární scéně? Hele, legendární scéna to jako v té době pro mě vůbec nebyla. Že? Protože nezapomeň, my jsme byli damáci, to znamená jako vystudovaní herci, což tenkrát samozřejmě, čím je člověk toho méně umí, tím má větší ego. Čím toho víc umí, tak to ego se zmenšuje minimálně, to profesionální, takže tenkrát to ego bylo docela slušný po tý Damu, protože přece jenom jako, jo, takže na tohle jsem si tak dívala, tam byly ty holky z ulice pro mě v úvod tenkrát. Tenkrát jsem to tak brala. Mně to vlastně bylo úplně jedno. Já akorát se mi hodila ta práce, pochopitelně, protože to všechno bylo na Milanovi a vzhledem k tomu, že byl fakt na volný noze jazzový muzikant, tak jako měli jsme malý dítě, žádná sláva to nebyla. Takže to, že jsem tuhle nabídku dostala, bylo pro mě úžasný a bylo to spíš jako, že budu mít práci, jo. Ale že bych se z toho jako rozumíte, že by to nějaký zadosti učení, nějaká satisfakce. Jo. No to vůbec, já jsem nad tím hrozně zívala, ale posléze to samozřejmě pro mě byly velice poučné roky a velmi si to považuji, že jsem to zažila, bylo to úžasný. Hrála si ve slavné inscenaci S pidlou v zádech, která dokonce dosáhla, myslím, kolem 500 repríz. Já jsem na internetu našla vzpomínku jednoho diváka, já ji tady ocituji.
mistrovský kousek z doby, kdy se hledalo všude a všechno, přestože nic a nikde nebylo. Vzpomínám si na své nesmírné erotické vzrušení, když jsem seděl v lóži divadla a pověstná erotická scéna Dvořáka s Paulovou se mi odehrávala doslova před očima. Co jste tam vyváděli, prosím tě? To jako, jsem opravdu našla na internetu. To je toto. Nádherný, jako vidíš, to mě vůbec nenapadlo, že to je, protože v komedii erotická scéna, samozřejmě, kdy lidi při tom živou smíchy, tě to ani nenapadne. Ale já jsem hrála chlípnou královnu a on hrál vojáčka, který se vrátil zrovna z mé války. A tak jsem se k němu chovala, on byl strašně Pepi Krostomilej, že jo, měl tady tak jako uprostřed, u pasu měl zavěšenou feldflašku, přímo tak jako vepředu, že jo, a tak já jsem se k němu klekala, pila jsem z té feldflašky a pak jsem zarážela špunt do ní a on potom si takhle jako mě tak pokládal a říkal, ježišmarja, vypadáte jako plastická mapa u nás ve štábu, jo, tady máte přesně ty pohoří a ten a teď to popisoval, tu plastickou mapu, že jo, a takže to byla taková, jako bylo to hodně vtipný a mě jak by si to nějakou působě bylo eroticky, tak to je úplně jako omylem. Prosím tě, jak jsi to tehdy řešila s hlídáním Adélky, když se zvrátila do divadla? No tak samozřejmě byly babičky, že? Já jsem Milanova máma, mě hodně pomáhala, i moje máma mi pomáhala, už se pak jako trošičku smířila s tím naším soužitím. Takže tak jako, tak jsme to plácali, jak to šlo naštěstí tím, že jsme vlastně byli oba na volný noze, já jsem i tam v tom semaforu, jsem tam byla nějaký půl úvazek, tak vlastně vždycky jsme se mohli vystřídat. Diváci tě mají spojenou převážně s komickými rolemi, ale ty umíš i ty dramatické. Já opět budu citovat. Fantastická adaptace O'Neillovy hry Klobouk dolů před režisérem Macháčkem, že si pro roli Lavínie vybral Janu Paulovou, která je tu neskutečná. Ježíte. Co pak to bylo za inscenaci? No to byla Smutek sluší Elektře, O'Neill. To bylo vlastně poslední Macháčkovo představení, který, myslím, že už pak vlastně nic ani nerežíroval. Bylo to představení poté, co ho vyhodili z Národního divadla, z politických důvodů a pan ředitel Poživil mu dal právě příležitost režírovat v městských divadlech pražských, že na něj nebude tak vidět přece jenom a nechtěl přijít prostě u báječního režiséra a nabídl mu tenhle titul. A teď tam bylo prostě samozřejmě v těch městských divadlech spousty elektér, který si na to brousili zuby. A ten Macháček mě nějak viděl. V Kalínském divadle jsem hrála Sugar a Cikáni jdou do nebe, takhle dvě krásný letu Radu, tu Cigošku a vedle toho tu. A on tak jako, jsem si ho všimla párkrát, že tam proběh vždycky, že tam asi se chodil dívat na ty. A jednou za mnou právě přišel a říkal, Paulová, je to bezvadný, ale abyste do té operety nespadla úplně a já bych pro vás měl nabídku. A to jako teď si to pamatuju. A já mám prostě, byste si zahrála tu Lavíny a on už měl ten hlas, že jo, v tom O'Neillovi. A teď myslel, že já vypuknu jako blahem a já vůbec nevěděla, o co jde. Rozumím, jsem byla taková jako v tom úplně jiném světě. A říká, je to je prýma, no tak, ale jenom bych potřebovala, aby jsme přesvědčili toho pana ředitele Poživila, že jako já si vím, že vy jste ta pravá, že to v sobě máte, ale musíte udělat takovej prostě jako, že konkurs nebudete tam jenom vy. Naučte se nějaký antický monolog a prostě nám ho tam akorát řeknete. No a já jsem se naučila jako Antigonu, prostě tam takový ten monolog slavný. A teď si pamatuju, že v rokoku tam seděl v tom zhaslým jevišti, hledišti Macháček s tím Poživilem. Já jsem tam tak jako sedla, takový blbý, znáš to, dělat někam casting nebo no hrůza. Teď už to dělají normálně ty děti mladý, ty mladý hledice, ale my jsme na to vůbec... Za nás to nebylo. Za nás to fakt nebylo, jo. Takže tréma, hrůza. Tak jsem tam jako, že teď jsem to celý odříkala a končil ten monolog, pamatuju si, a po mně zůstane jen popel nicotný a stín. A tam vyplo světlo v tom divadle. Vypadl prout, rozumíš, já to říkám dramaticky, vypadl prout. A do toho se ozvalo Macháčkovi, to je osud. To bylo úžasný. A víš, že dnes, kdy tento rozhovor točíme, takže je to přesně 30 let od smrti pana Macháčka? Neříkej. Ano, dnes 17. února. 30 let. A teda můžu ještě, když jsme u toho něco ještě říct. To je hrozně zajímavý, protože já jsem právě
s tímhletím zastínáním světla s ním měla takový, taková duchařina. Protože on ještě dávno předtím, než tohle se stalo, jsem hrála premiéru v Semaforu, svoji první vlastně, Třešňová alej se to jmenovalo, a to vlastně bylo příšerný, úplně hrozný. Věděli jsme, že to je špatně, že to není dobrý, když to byl Pavel Fiala tenkrát, blbý to bylo. Byla premiéra a já jsem takhle byla opona zatažena a já koukám, kdo tu hrůzu v tom hledišti uvidí, znáš to taky ty premiérový hosti, kdo se tam, a vidím tam Macháčka. Teď jsem říkala, ty vole, tam tenhle ten prostě skvělý. A on to uvidí, takovouhle příšeru, no ať to není, no to je strašný. My jsme odehráli 20 minut. A vypadlo v té pasáži proud. A možná to nedohrálo ta premiéra. Zase osud. No a právě, když do třetice všeho dobrýho, a to mám pocit, že fakt jako mi zamával z toho nebe, protože když jsem ji měla na jeho pohřeb, právě to znamená 30 let plus zpátky. Pár dní, tak jsem přijela mě na poslední chvíli nějak, už jsem říkala, že já to prošvihnu, tam přijdu pozdě na ten obřad, to je trapas. Tam do té obřadní síně na Olšany, tak tam vidím, že jsou lidi venku všichni a že tam jako nejsou ještě uvnitř a že už ten čas jako vlastně už to mělo být. A tak jsem se ptala, co se stalo. On jim nejde prout, ono se to odkládá. Do třetice. Normálně. Jestli se nemýlím, tak revoluční rok 89 tě zastihl na mateřské, tedy na druhé mateřské s tvojí druhou dcerou Aneškou. Jak jsi tím pádem tu hektickou dobu prožívala? Já jsem ji prožívala, tak samozřejmě takové jako ambivalentní pocity jsem měla. Bylo to jako báječný v tom, že já jsem 89. už jsem teda hrála divadlo a pamatuju si, že jsem ještě někdy v říjnu dostala nabídku, to jsem si pamatuju, že jsem ještě kojila, kdy, a to bylo, muselo být 88. říjen, byla na Václavském náměstí, byla nějaká demonstrace a oni tam, jakože Vinklář tam bude číst nějaký, jako, ale takový pro režimní keci. A oni k němu chtěli nějakou, jako, populární mladou herečku, která by jako, tak jako smířila ty lidi s tím. A oni mě oslovili. Teď já úplně říkala, ty vole, já nemůžu nic takového vůbec dělat. Čo? Tak jsem prostě řekla, já se za strašně omlouvám. Já bych na něco takového vůbec neměla odvahu. Neměla jsem, ne, já bych přišla o mlíko. Nemůžu vůbec, nepřichází v úvahu, prostě nemůžu to. Pak jsem samozřejmě byla šťastná, že vůbec jsem se k něčemu takovému nenechala ukecat, přemluvit, protože to bylo něco příšerného. No a pak jako nějak bylo, když byl ten 89., tak si akorát pamatuju, že jsme hráli v Semaforu a že nám přišli říct, že se stala vlastně, že byla národní a tak. A že vlastně druhý den máme udělat takový besedy s divákama. Vzpomínám, že jsem tam četla nějakého Čapka takového, že jsem tam četla dopis mý neteře, která tam na té národní třídě byla a dostala do držky a začali jsme jezdit takový ty besedy. Já jsem jezdila s Romanem Holim, který tenkrát studoval filozofii, a Martin Kučaj, ty studovali filozofii, byly to ty studenti, kteří vždycky si k sobě vzali nějakého medvěda, tedy nějakého herce známého, a že jsme jezdili po těch fabrikách a že jsme dělali takový to, zvali lidi ke generální stávce. Také jsem to absolvovala. Já myslím. Já nemohu nezmínit tvé pěvecké nadání, které jsi zdědila po obou rodičích. Máš na svém kontě několik krásných muzikálových rolí. Už si tu vlastně zmiňovala Někdo to rád horké a Cikáni jdou do nebe, v kterých ještě muzikálech si vystupovala. Já jsem hrála krásný muzikál, hrála jsem Pohádce Máje, pak jsem hrála Vzdám Dona Juana, a pak jsem hrála krásný muzikál Pěna dní, který napsal můj muž. A je to strašná škoda, že se to teda nehraje nikde, protože myslím, že to je úplně úžasné. Je to na motivy Borise Viana. Vidíš, možná zrovna pro vás by to bylo. Protože zkus nabídnout. My jsme teď na ty muzikály taky zaměření. Jo, to je vlastně pravda. To je pravda, protože to je tak nádherná muzika a tak nádherný příběh. A tenkrát dělal výpravu Michal Černájev a bylo to skvělý. A vlastně to byl úplně první muzikál, kde se začaly používat popový
hvězdy, co by muzikáloví herci, pak teprve byl Jesus Christ Superstar. My jsme vlastně objevili střihávku Co by Jesuse, protože on tam hrál právě toho Ježíše, který ho veze na ten kříž kolin, že jo, a tak jako tyhle ty obrazy tam hrál, to byl prostě hrál Kamil Střihávka, Janek Ledecký hrál Kolina, Tomáš Trapl, Iveta Blanarovičová, Savinka Laurina, bylo to úžasné obsazení a bylo to nádherné představení. Já jsem tam hrála myš. Tvůj muž tedy nejen, že složil hudbu k té Pěně dní, ale k mnoha dalším divadelním inscenacím a jako dirigent se podílel na nastudování slavných muzikálů právě Jesus Christ Superstar, Evita nebo Les Misérables. Ty jsi ale svého času měla taky hudební projekt s názvem A proč ne, se kterým jsi absolvovala na 100 koncertů po celé České republice a vydala si i CDčko. Pomáhal ti tvůj muž tady s tím projektem, nebo to bylo tvoje solo akce? To byla moje solo akce. Wow. To byla moje solo akce, ale částečně jakoby byla tam jeho práce nebo jeho supervize? Tak supervize ne, to opravdu ne. Ale byli tam, hráli se mnou jeho muzikanti, který byli vlastně, jako jsem si pozbírala z jeho big bandu. Hráli jsme některé jeho písničky, které ale oni přearanžovávali a dělali jsme je trošičku jinak, než jsme vlastně někdy si ještě předtím dělali s Milanem. A oni mi sami skládali věci, Krištof Marek, dneska už je to vlastně nějaký slavný dirigent a autor, a Ivan Audest, báječní muzikanti, Milan Krajíc. A měla jsem prostě úžasnou kapelu, dneska už slavných jazzových muzikantů a báječných muzikantů. A pak jsem tady ale taky, když vlastně jak si tenhle ten model téhle kapely se tak jako trošku vyčerpala, kluci potřebovali, to není sranda, tu kapelu tahnout, že živitý, jo? Čili my jsme fakt odjeli, co jsme mohli, ale na to zase my jsme nedělali popík, prostě to byly šanzony takový jazzový a na to byl určitý počet omezeného publika, pro který to bylo, že jo, a mělo to svůj začátek, mělo to svůj konec. Ale pak jsme udělali nový projekt ještě, kdy ty písničky právě už zaranžoval můj muž a zaranžoval je tady pro Gamma Villa Quartet, který je tady vlastně z Moravské filharmonie. A já jsem vlastně tady udělala několik koncertů krásných s těmahle báječnýma muzikantama. Takže když pak když vlastně z těch, od těch bicí a basy a kytary elektrický jsem přišla k tomuhle a za mnou hrál ten smyčcový kvartet, tak musím, že to teda byla taky velká síla. Tvoje jméno je často spojováno s hercem Pavlem Zedníčkem, neboli Čmaňou, se kterým na jevišti často partneříš. Kolik těch inscenací už jste spolu nastudovali a kolik třeba máte na současném repertoáru? Dá se to spočítat? Já přesně nevím, kolik jsme spolu to nastudovali, protože já vím, že já jsem v Kalichu nastudovala 12 komedií, z čehož teda myslím, že tak 10 s Pavlem. Kdy je poslední už, tak jako jsme říkali, že bychom si každý měl udělat už svůj projekt i na chviličku, ale my pořád dál dohráváme ty staré věci, protože my prostě skoro nic totiž nekončíme. My skoro nic jako nedernujeme. To opravdu je, jako už když já už se rozhodnu, že teda opravdu a tváříme se před naším šéfem, že už to fakt jako nikdo nechce a to se musím domluvit s tou produkční, kterou přemluvím, že jako ať se už tváří, že opravdu už nikdo o to nemá zájem a že už to fakt hrát nechci a on to tak jako chápe a tak jako je to taková mezi náma dohoda, nedohoda. Ale v téhle chvíli já tam mám na repertoáru v téhle chvíli, no doufám, že ještě nějaká bude další chvíle, kdy ty věci budeme hrát. Tak v této chvíli tam jaksi mám 5 komedií, z čehož jsem vlastně jednu režírovala, Lady Oscar, to byly vlastně ta poslední. Já jsem tedy vás viděla na Šantovce Zamilovat se, to se tak jmenuje, a musím říct, že se mi to fakt moc líbilo, že jste byli báječní. Ty se však na jevišti i mimo něj potkáváš i s Ivou Janžurovou, která letos oslaví významné jubileum. Díky čemu vaše přátelství vzniklo? My jsme spolu naskoušeli, nevím, jestli to bylo před 8 lety, tak nějak myslím, že to... A bylo to paralelně, já vím, když jsem tady zkoušela Višňák. Teď my jsme to, já měla jeden týden premiéru s Ivuškou, Třesku, tý komedie francouzský, a za týden jsem tady měla premiéru Višňáku. A co to bylo za rok, ty netušíš, víc, co to mohlo být? 2013. Tak to takže to je taky tam by zrození i našeho přátelství s Ivuškou. Nejen nás dvou teda, jestli to takhle můžu s dovolením říct. Tak jsem potkala dvě Ivušky ve svém životě.
A Ivuška Jenženová, s tou jsem naskoušela komedii S Bohem zůstávám. A prostě jak se ten náš vztah přesáhl to jeviště, takže jsme opravdu nějak si padli do duše a i jsme spolu vlastně jezdíme na dovolenou a máme se hodně rádi a můžeme se nevidět a pak zase hned se začneme uprostřed mluvit. Prostě víme o sobě, je to vzniklo opravdu nadstandardní přátelství, nejen herecký. Když jsme spolu právě před těmi 8 lety natáčeli v Českém rozhlase Olomouc rozhovor pro můj pořad Lady Magazine, hostovala si tehdy v Pardubickém divadle. Hrálo v tom nějakou roli to, že odtud pocházel tvůj tatínek? No to myslím, že vůbec ne. To vůbec ne, ale o to radši jsem tam samozřejmě jela, protože navíc je to teda nádherný divadlo a je tam malinko podobná atmosféra jako tady, v tom hereckém souboru, protože taky tady je plno lidí, tam je plno lidí, jako je tady, kteří jsou tam spoustu let v angažmá a považují si toho, mají to divadlo rádi, dejchají pro něj. Je to prostě takový to opravdový divadlo. Jo? A to víš, já, jak jsem v tom opravdovém divadle vyrostla, tak pro mě je to velký svátek a já si toho fakt strašně vážím, všech těch lidí, co jsou vzadu, jak to funguje opravdu na takovém tom, jak vidím, jak tady ty kluci od technikářů, který všichni za to dejchají, od Lukáše že Pořízky, který trpělivě mě prochází se mnou fundus a vybíráme a ví o každý židli. Já jsem se tady takovou židli, ona taková, jako nemáš něco pruplu. Jo, tamhle mám plexisklovou, hele, ta, hodila by se ti a teď jde na druhý konec to a ví, že tam ta židle je. To je hala obrovská s nábytkem. On to všechno ví, jo. A trpělivě v šílený zimě to tam se mnou vybírá. Takže, a to říkám jenom jeho, to, a teď plus další lidi, a teď ty, a Jarine Krejčí, a teď nechci na nikoho jmenovat, abych na nikoho nevynechala, ale je mi to hrozně milý. A to samé vlastně bylo v těch Pardubicích, že tam bylo tak jako, to víš, já jsem tam přišla do ženské komedie, tak to taky pro mě nebylo lehký, protože tam hrálo 12 ženských a mě si tam vzali jako na tu hlavní figuru. A já jsem říkala, ježiš, jak oni se mě budou tvářit, aby jako nemyslej, že jim nějak tam lezu do, no, ale oni byli hrozně na mě hodný a byla to krásná práce a fakt jsem se tam vždycky strašně těšila a vždycky jsme tam pak v klubu skejsli a já jsem přijela domů vždycky nad ránem, nebo jsem vůbec nepřijela, přespávala jsem tam nečekaně, hledala jsem tam nějaký noclehy v noci. Před těmi 8 lety si hostovala i v našem divadle. Hrála si v alternaci s Naďou Chrobokovou Tomicovou roli Raněvské ve Višňovém sadu. Za jakých okolností k této nabídce došlo? Já tuším teda, ale zeptám se. A jak na to první setkání s olomouckou činohrou dnes po těch 8 letech vzpomínáš? Mě to napídl Michal Tarant. Vlastně jsem se na to nikdy nezeptala, co ho to napadlo, ale myslím si, že to bylo tím, že on byl Macháčkův žák. A že Macháčka velmi měl rád a hodně i jako se jim nechal inspirovat jako režisér. A prostě si asi na mě nějak tak vzpomněl, někde mě možná zahlídl na fotce a řekl si, je, to je vlastně dobrý nápad, protože už dlouho si nezahrála třeba takovouhle roli, tak měl chuť to se mnou zkusit. A protože byl shodou okolností taky šéf, tak si asi mohl dovolit i jako tady to hostování a tu alternaci s Naďou. Ale měla jsem tady teda hrozně zajímavý, to ani nevím, vlastně jako je negativní příhoda, ani nevím, jestli vlastně budu vyprávět, nebudu ji vyprávět. Nic, takže jsem přišla, přijela jsem na první zkoušku, když tak to vystřihneš. A šla jsem tady takovou krásnou ulicí a potkala jsem takovou babičku. Jo. A tak ke mně se vrhla a jo, strašně stará babička, je takový, já to znám, že občas lidi najednou, mám vás rád, nebo nemám, nebo to, většinou říkají, že mám, že nemám, to ti lidi neřeknou, to řeknou za týma zádama většinou, tak Češi upřímní nejsou. A ona, a zlatíčko a sluníčko, co tady děláte a takhle. A já jsem říkala, no já tady teď tak ráno na první zkoušku čtenou do divadla jsem taková, jak kdybych šla poprvé do cizí školy, jsem taková, nemám, říkala, to ne, sem nechoďte, tady oni vám ublížej a takhle jsem mluvila, takže já jsem tak jako došla do toho divadla a zmizela ta kouzelná stařenka a ona mi to úplně jako chtěla rozmluvit nebo co.
Takže já jsem tak jako říkala, ty, co to má znamenat? Nějaký znamení nebo co? Ale nenaplnilo se, doufám. Nenaplnilo se to, bylo to krásný. Naplnilo se to v tom smyslu, že to bylo krátký, ta spolupráce, protože ten Višňák bohužel nebyl atraktivní titul, který by se hrál tady mnoho sezon, takže jsem si to užila velice krátkou dobu. A to by ses taky asi nevrátila k nám, kdyby se ti to nelíbilo, ale ty ses vrátila ovšem už ne jako herečka, ale jako režisérka, jak jsem zmínila na začátku. Pod tvým vedením právě zkoušíme Gogolova Revizora. To ale není tvoje první režie, že ne? Není, já jsem režírovala vlastně tu poslední komedii v divadle Kalich Lady Oscar, to je podle filmu s Louis Definem Oscar, není to podle filmu, že původní byla divadelní hra. A asi před 3 lety se taková dvojice francouzských autorů rozhodla to předělat pro ženu tuhle tu roli. Napsali to pro Amandu Lear, protože to je taková, tam to milují všichni divadelní autoři a píšou pro ní úžasné role. A já jsem v té době měla dělat nějaký jiný titul s Petrem Kracíkem, ten odešel, myslím, do Těšinského divadla. Teď jako jsme se domluvali, že spolu napíšeme ten scénář k tomu novému titulu. Teď se to nějak cítím, že on odcházel a už najednou měl jiný. Už se mu to nehodilo zkoušet u nás. Tak najednou vzniklo takový, a to víš, já jsem soukromým divadle a tam, když se to prostě naplánuje, že budeme na podzim zkoušet, že k dispozici to divadlo, šéf má na to peníze, všecko, tak to prostě musí být. Že teď já honem zoufale jsem prostě, kde najdu nový titul. Jsem prostě, že to asi opravdu 100 komedií a jedna blbější než druhá. Říkám, no to je strašný. A moje dcera najednou, tak jak se probere ze sna, ona překládá komedie z francouzštiny, přeložila už předtím několik komedií, které hrajeme, a ona říká, protože teď mě napadá vlastně, já mám takovou hru, já jsem to teda ještě vůbec, jako jsem na to nekoukala, ale teď si vzpomínám, že mě poslali z Francie tu Lady Oscar, nechceš se na to mrknout, no a prostě já říkám, no ale než ty to přeloží, já to musím řešit hned, a jsme sedli jeden večer. A ona takhle, protože je výborná frančtinářka, si z fleku mi to tak jako aspoň z první vody načisto překládala. No. A já jsem se hrozně smála, říkám si, že to je skvělý, to je báječný. No takže, protože prostě si říká, jo, to je bezva, to si budu moct zahrát úplně zase jinou polohu. A udělali jsme castingy na to. A protože jsme neměli toho režisera, protože prostě dobrý režisér má práci, že jo, na minimálně na 2 roky dopředu, tak jsem říkala, hele, teď já stejně po těch všech režisérech, co s náma dělají, to stejně předělávám. Protože oni to dokončejí, ale my potom jsme před těma lidma, oni už nejedou s náma, aby viděli, že tohle nefunguje, že tohle nefunguje. Teď já jsem na tom jevišti z toho 356 dnů, jsem na jevišti 140, 150 dnů. To znamená, že já furt a pořád to publikum je pro mě prostě Bůh. Ten večer, jenom ovšem samozřejmě ty večer, jinak ne. Ale ten večer. Takže já mám pořád to ucho, pořád řeším, proč tohle funguje, proč ne tohle. Vlastně furt, proč takhle svítíš, proč pouštíš tu hudbu. Občas si troufnu i kolegům, tak jako to nemůžu, protože nejsem ta režisérka v těch představeních, tak říkám, dejme možná zkus ten for říct takhle třeba. Proč to nefunguje, pojď to zkusit. On to tak řekne, lidi se zasmějí, začnou mu tleskat. A on říká, Ježíš, děkuji ti, to je dobré, mě to vůbec, proč, říkal jsem si, proč to dělám blbě. A tak vlastně, tak jsem říkala, teď já to stejně, tak vynechám tu neúctivou fázi, že po nějakým báječným režiséru to předělávám. A prostě zrežiruju to sama. No jenom, že to je postava, která nesleze z jeviště, čili to byla těžká schýza to vymyslet. Takže já opravdu jsem 3 měsíce vymyslela všecko, co se okolo mě bude dít. Přesně jsem, co kdo bude hrát, všecky myšlenkový postavy, ty víš, jak režíruje, takže víš, že opravdu všecko, co ty postavy si myslej, to je jediný podstatný, jsem jim tam dodala celou tu konstrukci a já jsem si dovolila ten luxus, že se v tom vlastně svobodně pohybuju a můžu si tam vlastně i často improvizovat, můžu komunikovat s divákama. Už teď vlastně, než se to všecko zavřelo, jsme měli skoro 100 repríz odehráno, skoro za rok a půl, nebo za, protože představení je úspěšný a je prýma, mám báječný malý kolegy, hraje se mnou vaše bývalá kolegyně Vendulka Fialová, která je báječná kolegyně a báječná herenda, hraje v tom Honza Kříž, skvělý muzikálovej herec, mimochodem divadelní architekt, který se mnou dělal vlastně i tam scénu, i tady bude dělat Revizora, výborný komik, tam hraje postavu toho boxéra,
naprosto skvělé. Prostě lidi pak chodí, protože vůbec netušili, že je takhle dobrý. Davidek Suchařík, a tu hlavní roli toho učedního se mnou hraje Láďa Hampl. Takže jsem obklopená, Deniska Fauzerová, Leontýnka Hromádková, teda Maruška Křížová se mnou. Takže takový jako láskyplný obsazení mám okolo sebe, přátel, hrajeme na sebe, na každý představení se těšíme a věříme, že ta naše radost prostě přechází zpátky do toho hlediště. No a teď si tady u nás, vlastně v divadle, které znáš jenom zpřed těch 8 let, kde se to hodně proměnilo vlastně i v tom souboru, jaké to tady je najednou být na té opačné straně a určovat směr celé té inscenace? Hele, pro mě se toho zase až tolik nemění. Jo. Mm-hmm. Jako to je takový blbý říct a už vím, že odrazuju diváky, ale nebojte se diváci, přijďte se na to podívat. Já jsem to prostě, ten text dostala do ruky někdy před rokem a půl, když mi to Roman nabídl a dostala jsem překlad prostě jiný, než který pak ještě jsem se do něj dostala až někdy v půlce té práce, který byl absolutně hroznej. Ten autor prostě, když nevěděl, co si počít s tou ruštinou, tak prostě tam nechal ruský slova. Bylo to příšerně ukecaný, úplně neupravený text na několik hodin, 4hodinový představení, strašný. A říkal, ty vole, co se s tímhle počnu, co, jak tohle to dám, co se nedá vůbec, to se nedá hrát, to se nedá... A teď jsem si představil vlastně ten soubor, teď jako tady vlastně na to úplně není obsazení, jo. Tady vlastně diváci si to vybrali, tu komedii, jak jsem pochopila, ano. Nějaké ankety. Ano. Je to tak, že ke stýmu divadla. Ale vy vlastně na to nemáte úplně jako lidi. Říkám, tak to musím ale vyřešit, protože tady prostě není tam, to je komedie asi o 12 chlapech a vy je tady vůbec nemáte. Kde bychom je vzali? Ano. Že jo, tak říkám, no tak to takhle nemůže. Teď ten soubor je převážně mladý, takže já nemůžu jim dát prostě holinky a dělat, že jsou to mužici ruský. Ani nevím, jestli to ještě někoho bavilo. Navíc já jsem prostě dítě, v mých 14 letech k nám přišli Rusové, já prostě to nenáviděla vždycky. A nenáviděla jsem i ruskou klasiku, se přiznám. Takže i to přečíst vůbec jenom pro mě bylo úplně šílený. Jo. Ale jak jsem si to včas zjistila, že to je neskutečně aktuální. Že prostě je to tak aktuální, že až jsem říkala, to není možný vůbec, že to je takhle. Tak jsem se dopustila teda tý, prostě jsem to fakt celý přepsala. Já jsem se prostě rozhodla, že to celý dám do současného jazyka, že se to bude odehrávat prostě v jakýmkoliv městě, v téhle zemi, nebo jakýkoliv jiný zemi, ale nebude to v Rusku. Vyndala jsem všechny ty jména, Andrej, Jevna, Maria, Andrejevová, prostě to všecko jsem vyházala, protože to, než se řekne těch 20 jmen v té větě, tak neví člověk, co mezi těma jménama je. Já aspoň se v tom vůbec nevyznám. Ale mě půlka představení je pryč. A půlka představení je pryč. Opravdu, to kdyby si jenom to, co jsem vyházala, kdybych to schválně v tom počítači dala, jenom ty ruský jména, tak by to dalo třeba na 10 stránek. A to bych tam byly jenom ty jména. Zrušila jsem ten Petěrburg, prostě všecko a vlastně i to celý ten text, teď jsem celý proškrtala, celý ty témata jsem tak jako si s tím hrála. Teď samozřejmě furt myslím na ty lidi, na ty diváky, kteří to budou poslouchat, aby ty dialogy byly svižný, vtipný, aby to bylo. No a jak se to tak jsem si už začala pouštět videa všech her, který tady hrajou ty kolegové, s kterýma budu pracovat. A tak jsem si tak jako vysnila nějaký obsazení. Tady vlastně mi vyšly absolutně vstříc a já prostě krásnou práci prožívám a vážím si neuvěřitelně, že ty kolegové jsou tak přátelský a vstřícný a neuvěřitelně jako talentovaný a hrozně invenční, jo? Že vlastně najednou, když zkoušíme scénu, kde je plno lidí a vůbec nevím, ty, co si s tím počítat, celou noc si to přemýšlím, kdo kudy půjde, teď je tam moc vás všech a teď, aby to prostě všechno fungovalo a oni najednou tak je to všechno přirozeně sami začnou dělat a já jo a nabízejí plno věcí a vlastně to jenom vyčistíme a je to jasný a i dávají smysl tomu, jak vlastně od začátku do představení vidím, že je to názor, pohled téhle generace těch 33-tníků, že to je vlastně průměrný věk těch lidí tam na tom jevišti, tak že oni, ten jejich pohled na tu klasiku, ten jejich pohled na téma té korupce, té nekonečného patolízalství, ta moc, jak je silný afrodiziakum a tak dále,
A je to prostě teda s tatím je to hrozně zábavný, nebo to jestli to někdy budeme moc hrát, aby jsme to dotáhli do konce. No. Tak doufejme, že jo, můžeme zatím prozradit, že premiéra je plánovaná na 26. března. Já se domnívám, že asi to ještě před lidi bohužel nebude moct jít, ale prostě jednou to nastane, ten okamžik. To věřím, doufejme. Doufám a věřím. Na závěr bych se vrátila zase do tvého soukromí, jestli dovolíš. Už jsme tě představili jako herečku, zpěvačku a režisérku, ale ty jsi taky velká cestovatelka. Vydala si knížku Jak běžet do kopce. Z jakého popudu ta knížka vzešla? Vzešla, když mě bylo 50, tak za mnou přišla nějaká paní redaktorka, jestli o mě může napsat knížku. Tak jsem chvíličku o tom přemýšlela a říkala jsem si, jak o mě nějaká cizí bába může vzat knížku, když mě vůbec nezná. A když zná jenom můj mediální obraz a vůbec, přece to je tak jako zásadní věc, to se dá udělat novinový rozhovor a posílit nějakou mediální tvář, kterou člověk jako chce třeba, když to takhle někdo má, jo. Ale tohle, já pořád beru, že ty knížky mají jako nějakou hodnotu, že už když se do toho papíru vloží prostě, když tahle neekologická činnost, když se vyvine, že by tam mělo být něco hlubšího prostě. Takže jsem si tak řekla jako pyšně, že ne, že si tu knížku prostě napíšu sama. A protože jsem psala pro nějaký noviny, nějaký časopisy, občas nějaký fejetony a i docela pravidelně si ode mě nějaký časopis to objednával jeden čas, tak jsem měla i něco už napsáno. A pak jsem se vlastně v té době jak vrátila z Himalájí, nebo krátce předtím jsem takovou zásadní cestu a tam jsem si psala deník. Protože to bylo strašně silný a já jsem tam neměla vlastně žádnou jakoby úplně blízkou duši, s kterou bych se mohla vypovídat, což vůbec není špatný, protože pak člověku to zůstane a vlastně z toho vznikne něco silnějšího, jo? Že to člověk jenom tak jako nevykecá. Takže jsem ten deník a tak jsem dala nějakou takovou jako koncepci ty knížky, dopsala jsem ještě nějaký témata další, který jsem chtěla vznikla, prostě tohle moje mimino. Procestovala jsi velký kus světa, ale tuším, že tvojí srdcovou záležitostí je Indie. Proč? Indie prostě, to je jako úplně, jako kdyby člověk odcestoval na Mars, no. To je prostě jiný svět, to je, jako kdyby člověk odcestoval do jiného století, protože já úplně nejezdím po městech, ty nemám ráda, děsí mě ty indické města, protože to je prostě strašná špína, smrad, hlavně miliony prostě splodin tam do vzduchu se. Ale jezdím na ten venkov do takových těch oblastí, kam úplně nejezdí turisti, protože mě to baví nejezdit po nějakých, jako já úplně nejsem ten cestovatel, co jezdí po památkách. Já jsem viděla Taj Mahal asi na mý 12. cestě v Indii teprve, jo. Což první každý jede do Jaipuru a na Taj Mahal, tak tam jsem opravdu jela až úplně na konci, když už jsem tady tolikrát byla, tak bych ho možná i měla vidět. Ale já jezdím prostě za lidma a za přírodou. A to je prostě tak jako, když opravdu přijedete tady z těch letišť, a z těch nablejskaných betonových, sklobetonových baráků a teď jsou tam ty Gucci a Diory na těch letištích a teď tam ty lidi v těch kufřích a teď vy vlastně vysednete z toho letadla a kousíček někam jako přejedete, teď už jenom sednout si jako jít do toho autobusu, na to autobusový nádraží, kde všecko už je jinak, tam se vůbec zorientovat, aby člověk sedl do toho správně a teď tam najednou na to místo, kde máte být dva, sedíte tři, někdo vám něco strčí na klín, nějaký košík, teď jsou tam většinou jsou otevřený okna, kde to jako pořád větrá, protože tak se, jo, teď si vůbec, já jsem si jako, že si kufr na střechu a hned mi někdo řekl, ne, to si nedávejte vůbec na střechu, protože tam vyleze někdo a ukradne vám, to všecko musíte mít takhle ten bágl pod nohama a tak. A teď jedete a za chvíli jste někde, kde prostě jde chlápek a ani ne vůl, že tam má takovou tu radlici a to, že tam to orá to políčko, ale ten člověk je zapřažený do toho pluhu a on sám orá to pole, jo. A najednou jsi v takovémhle světě, jako kdyby jsi se vrátila o 800 let zpátky, jo. Takže to samozřejmě je tak něco silného a tak neuvěřitelného a tak mě to pořád fascinuje a samozřejmě prostě i to, jak ty lidi dokážou být v úplně nuzných podmínkách a dokážou nějaký vyzařovat nějaký světlo a radost a být šťastný a se smát a
a tak dál, to je na strašně dlouhý povídání. Ale jestli se nepletu, tak tam žije tvoje dcera, je to tak? Ano, tam žije moje dcera taky a to je samozřejmě další lákadlo. Na tom je nejvtipnější, že vlastně tu Indii jsem nejdřív objevila já. A potom si moje dcera vzala muže, který je napůl Ind. On sice vyrostl v Čechách, čili brilantně mluví česky, ale i anglicky, protože je bilingvině vychovaný. A až po mně oni odjeli se podívat. A vlastně jsem jemu vyprávěla, jak vypadá Indie, což bylo vtipný. A tam se usadili. A oni se tam usadili, protože jsme tam před v nějakém roce 2003, to už je taky to bude 20 let, už všechno strašně letí, jsme tam pomohli postavit nějakou školu pro sirotky a bydlení pro ně, takovou jako internátní školu, prostě, která tam od té doby vlastně existuje. A já jsem to leta zaštiťovala, pak jsem to už předala větší organizaci, protože ty papírové věci a tohle to prostě to je hrozně, hrozně náročný a já jsem to taky samozřejmě i jako hodně podporovala, nejen, že bych tomu dělala tvář, ale já jsem to opravdu jako plno věcí tam platila, samozřejmě i jako fyzicky jsem tam opravdu všecko, co tam scházelo a na co se nevybrali peníze, jsem dotlačovala já, což taky nejde úplně dělat pořád, zvlášť když pak třeba člověk má méně práce, tak prostě živit tolik lidí není úplně lehký, takže pak se to podařilo právě předat organizaci Šance, která je taková, má prostě víc sponzorů, je schopná víc oslovovat lidi, já jsem to moc neuměla, mě to bylo prostě blbý někomu říkat o peníze, takže když tak jako ty lidi k tomu přišli sami, tak se to dělá jako tou adopcí na dálku, jakože vlastně tam měsíčně posílali na dítě nějaký příspěvky a z toho se to tam vlastně celý dělo. Mm-hmm. Tak ještě upřesníme, že ta dcera, co žije v Indii, je Adélka. A co ta mladší, Aneška? No Aneška to je takový jako parťák, co se týká vlastně, ani mě nenapadlo, že bude můj profesionální parťák, protože tak je to kámoš, když člověk si porodí kámošku, tak to je dobrý. A kterou hlavně tady má, tu Adélku mám taky, ale tu mám trošku prostě bohužel daleko. Ale je fajn, že aspoň jedna kámoška mi zůstala tady. A ona tím, že vlastně vystudovala ve Francii a tu francouzštinu se tak jako sama o svý vůli prostě se do ní zamilovala, naučila se ji a fakt jako je to bezvadná, výborná prostě. Takže začala překládat divadelní hry, spíš tak jako, ani že by to chtěla dělat, to nespíš, já jsem říkala, prostě já potřebuji něco přeložit. A tam byl v Paříži byl takový velký plagát, tam byly vyfocený dva herci starý a to by mohla být hra pro nás, takhle já hledala hry, rozumíš? A ona je, vidíš, tak já se na to podívám a přeložila jednu komedii a tak dál, jo. Čili takhle to vlastně vznikalo. Možná bychom měli ještě zmínit, že přeložila Nedotknutelné, a ona které vlastně, tady ano, hrajeme. Ano, ona vlastně teď jako se jí třeba hraje. Teď se nehraje nikde nic, ale když se hrálo, tak se hrálo třeba teď před tímto uzávěrou toho všeho se hrálo třeba 10-12 komedií jejich v těch českých krajích. No a na závěr ještě položím takovou otázku. Aneška, myslím, pro tebe teď nachystala jednu zásadní roli. Kterou si ještě nehrála. To já ani vůbec nevím právě, jo. Se budu muset přehrát. Víš, jak ty herečky musí se z těch... Jo, tak já vlastně jsem taková mladá holka, si myslím. I když to tak, ne, jako, co se data narození týká, nevypadá, ale díky tomu, že ještě jsem nebyla, vlastně nejsem babička, že jo, takže... Ale ona právě teď už teda jako budu babička definitivně, protože čeká miminko a na začátku léta budeme mít, uvidíme, jestli to bude chlapeček nebo holčička, prostě se strašně těšíme, jsme úplně nadšený, protože v tomhle zvláštním čase, kdy to tak jako chvilku, než nastala tahle radost se zkoušením ve vašem divadle a s váma, s tebou a s těmi kolegy, tak vlastně tohle bylo opravdu velký světlo v mém životě, tohle zjištění a tahle zpráva, že najednou prostě novej člověk v našem životě, takhle blízký. Tak já ti moc děkuji za rozhovor. Těším se, až tě budu moci přivítat do toho našeho babičkovského klubu. Ke tvým únorovým narozeninám ti přeju především hodně zdraví. Děkuji. A hlavně doufám, že budeme moci brzy divákům představit tvého revizora. Děkuji. Ahoj. A já ti moc děkuji taky, že jsi byla ochotná
se mnou do toho revizora jít, protože já bych samozřejmě tě viděla na jiný role, ale protože zase bych neměla k tobě partnera, ty už jsi tu velkou roli zahrála. Hejtmanku už jsem si zahrála, ano. A že jsi byla ochotná tam vzít malou roli, ale jak to teď zkouším, tak vidím opravdu, že není malých rolí, protože jsi to tak neuvěřitelně roztomila, jenom, že si toho nesmírně vážím. Děkuji, Ivo. Tak já také děkuji. Hostem prvních ohlasů byla Jana Paulová.